Občané s trvalým pobytem v Kralupech nad Vltavou mohou využívat pro odkládání odpadů sběrový dvůr technických služeb města. Pojďme zjistit, jaké odpady můžeme vozit do sběrného dvora a za jakých podmínek. Na sběrném dvoře v technických službách přímo v sídle, to znamená Libušina 123, bereme veškeré odpady, které vyprodukuje běžný občan v Kralupech nad Vltavou. Když to budu specifikovat, tak v podstatě se jedná o drobný komunální odpad, potom je to odpad objemný, to znamená nábytek, skříně, já nevím, různé plastové věci a tak dále, to, co se prostě nevejde do kontejneru na ulicích. Pak máme možnost nebezpečných odpadů, to jsou velice stručně řečeno barvy, laky, nějaký ředidla. Pak je možnost taky stavební sutě a stavební odpadu, železa, papíru a v podstatě všechny druhy odpadu. Čas od času doslouží v domácnosti nějaký ten elektrospotřebič. Veškerý elektroodpad patří buď do červených kontejnerů nebo do sběrného dvora. Elektroodpad to není odpad, to je takzvaný zpětný odběr, to znamená, to je to PHE, který si platíte při koupi nového zařízení, tak to je u nás taky shromažďováno ve spolupráci s firmou Elektrovin a Asekol, to znamená Elektrovin odváží ledničky, pračky a to je ty větší domácí spotřebiče, takovou tu bílou spotřební techniku a Asekol odváží takový ty radiopřijímače, televizory, videa, magnetáky a tak dále. Do sběrného dvora můžete přivést i nevytříděný odpad, ale zde ho pak musíte vytřídit na jednotlivé komodity. Značné množství odpadů z domácností tvoří kovy. Ve sběrném dvoře můžete odevzdávat jak železo, tak vytříděný hliník. Občané Kralup nad Vltavou mají likvidaci odpadů zcela zdarma, takže ani za uložení odpadů do sběrného dvora nic neplatí. Existuje však jedna výjimka. Výjimku tvoří pouze stavební suť a stavební odpad, to znamená stavební suť jsou vyburaný cihly, omítka, já nevím, nějaký betony a stavební odpad je myšleno třeba, nevím, bytové jádro, nějaká skelná vata a tak dále, tak to se hradí. Mírný poplatek se hradí i v případě odevzdání vyššího počtu pneumatik, než jsou 4. Mohou do kralupského sběrného dvora vozit odpad i občané okolních obcí? Přijímáme odpady pro občany z okolí, z tohohle toho RPčka, jak se říká, našeho kralupského, ve smyslu toho, že třeba zpětný odpad elektrospotřebičů je možný u nás tady v místě odebírat, stavební suť taky můžeme odebírat a takový ty nebezpečný odpady a ty objemné odpady zajišťují obce jejich místě bydliště. Jak naložit s bioodpadem, ať již z domácnosti nebo třeba ze zahrady? Bioodpad je buď možné přímo k nám sem do dvora odvést, a nebo jednou za měsíc, respektive dvakrát v měsíci, ale jednou za měsíc se odváží bioodpad, jsou takzvané mobilní svozy, to znamená, že náš zaměstnanec s naším zařízením dojede na místo, které je určené pro mobilní svoz a občané mohou tento bioodpad, eventuálně v druhém případě nějaký menší objemný odpad, dovést do tohoto kontejneru, který je přistaven přímo v bydlišti.